Zdravím dámy a pánové, vítejte u pokračování Fallout 4. Vydal jsem se zpátky na tu Greyovu osadu, plnou robotků létajících. No a půjdeme se podívat na tu čističku, ať jim teda pomůžem. No a uvidíme. Přemýšlám, kam to mám prolézt. A čistička by měla být tady hned. To svítivé. A jenom doufám, že tam nebudou nějaké totální hovada. Ale tak snad ne. A jo, tady má. Tady je co? Voda? Ne, tady je to v pohodě. Tak jo, dám se podívat. Ale vidím, že tady už se válčí. Tož to tam asi naběhneme, ať nám... Ať jim trošku pomožem. Ty kokot. Změna plánu, zpátky. Kde jste, vy svině? Aj, super mutant vražedník. Jo, a na něj se netrefím ani za to hovno. Luxus. To zvhodl. Piča, už vybuchni ty kraténa. Koši, tady tohle, ne, takhle to nepůjde. Tady vidím hovno. Ten kokot blikající. A už zdechni. Běž. To je dobrá honička tady, kurňa. Jenom bych se už docela rád za něco schoval. Běž. Ty jsi zase kde?
Zdechni. Vy jste kde? Ježiši další. No, to je aspoň jeden z těch pohodových. Lovecká puška, tu si nech. Já mám taky. Nic, přebijem to. Prkno stehna, to si taky nech. A teď přemýšlám, kam tam mám vlézt jako. Tady ten debílek má akorát miniatomovku. Ano. Viděl bych to, že si dáme nějaké papání. Co to máme? Bzako. A radiace. Všecko má radiacu. Proč to vůbec sebou tahám? Krevní vak si dávat nebudu, to má všecko radiaci. Miska nudlí. Dobrá, dáme misku nudlí. Tak, jak to tady vypadá? Kam se tam leze? Každopádně, safe. A jdeme na to. Jestli teda přelezu ty stromy. Uhni pse. No. Tady nám něco hoří. To bude jeden z těch kokotů. Fúzní článek, bamberové lupínky. A ne, tak to zařval jeden z těch vojáků. A teď vidím, že asi docela víc. Fúzní člán, otlej. A ty máš co? Takže tak. Tak, rychlo z vody ven. A tady co teda? Tady nic. Tady taky nic. Tady by mohlo být něco. O, supermutantská zbroj. Nepotřebuju asi přímo pivní láhev. Fúzní článek berem. O, nic zajímavého už. Nemyslím si. Tak, co dál? Tady nic. Jo, my máme jít jako dovnitř. Aha. No, tak. Tam zajdem, no. A to tak k čemu? A, k ničemu. Dobře, tak jsem pifl ptáka. Tady miska pro psa. Tady ještě něco. Nějaké náboje. Kanistra. No, tak jo. Přebijeme a jdeme na to. Tak, otevřít.
Tak, jsme v úpravně vody. Staré lesky. Tady zatím vidím, že je klid. To je milé. Jindy sem člověk vlaze a už po něm střílejí. Výtah. Budeme pěšky. Luxus. Steampack beru. Tak nic, no. Čekal jsem to trošku lepší. A střecha. Tak na střechu asi ještě najdem. A zkusíme teda ten výtah. Násil. Kde ten výtah byl, Hergot? Tady. Na, tady. Tak pojď. Jedete dolů. Varování. Jo, takhle. Takže hovadina je důle. Co to tady svítilo? Tady je safe. Tady nic. Stavitelný klíč. A k terminál, co tu máme? Tak, tady nic. Stříbrné kapesní hodinky, ty berem. Piče na to, že to je lehké, se to jaksi rychle láme. Tak, tohle pobereme. Craft. Tohle ještě teda uděláme. Tak, hotovo, pár expíků navíc. Tady co? No, to jsem to nemusel remikat. Co to tady zasvítilo, kurva? Nevím, ale kam půjdem? Asi to vezmem teda tady. A je tu safe, tak to vyhrává. Ergot. Musím být zapatrně. Jo, dobrý. Ale jo, tady bylo pár věcí. Ty vole. Je takhle. A i ty?
Dobrá, přebijem. Náboje. Paráda. Tady už nic. Hliníkový kandák. To nechci. Dobře, v pohodě. Jdeme důle. Tady nic. Tlačítko. Jo, nefunkční. Mikroskop. Luxus. Piča šroubovák jsem brát nechtěl. Namrznoucí směs, no proč ne? Tady něco je. Nevypadá to. Ale to tlačítko se tam asi budou muset pak nějak dostat, ne? Tady nebylo nic, takže musíme jít. Takže musíme jít sem. A jo. Tady v pohodě. Tak to je mazec. Vypadá hodně dobře. Ty hajzla bahení. Ale obávám se, že tady asi nebudu jenom dva, že? Ano, důle asi nechci zrovna moc jít. Díváme se sem, co tady máme. Tady nic. Ne, tady nic. Tady nic. Jo, to bylo to nefunkční tlačítko. Dobrá, tak to tady ještě teda projdem. Asi z toho zrovna dvakrát nadšený nejsem, ale tak co už. Jo, radiace pryč. Tak tam asi nepolezu. Dobrá, tak půjdeme tam, kam mi to ukazuje, že máme jít. To bude asi nejlepší. Což znamená, že teoreticky už by to mohlo být i ven. Takže tady jsme to prolézli. Ty kokoty jsem polútil. To mám. Tady už není nic. A já mám jít dolů. Kam mám jít dolů? Takže jinak data. Poslechni problémové vody. Odplavni. Odvodni zaplavenou úpravnu vody. Což mám. A kam teď tedy? Tohle asi není zrovna nejlepší, ne?
toto je otřes. Malá změna. Inventář. A bereme si hazma oblek. A já teď nevím, kam mám jít. To podle mě asi na vrch už, ne? Jo, tady jsou ještě zavřené dveře. Výborně, tady jsem ještě nebyl. A vůbec nevím, co po mně střílá. Jakože vím, ale nevím, kde to je. Už vím. Luxus. A je důle. A ještě si tady jdeme přeházet věci. Těžké rukavice zahodit. Uhni pse. Důle. Dobrá. Takže to je v piči jeden a druhý. Toto berem. To se hodí vždycky. Tak, toto zaprám a ještě nemůžu najít tady toho. Ten je tady. Šroubovák. Ty vole. Tak to vezmeme přes kritika. Ale ještě je tady jeden. Není. Tady je tahle hovadina. Co mám? Tohle zaprám. Jo, to klesne už doufám zbytek. Neklesne, výborně. Protože tady těch hovad je tady víc. Ty vole, jich je tady jak najebaných. Ty jdeš kama? Kámo, já důle nejdu. Kam šel? A vyškrábu se tam. Jo, luxus. Tak to už za chvíli zjistíme. Vyskoč to. Tak tohle zapneme. A někde je tady ten hajzlík ještě. Kde je?
Jo, tady zrovna si tak pochoduje pěkně. To je v pohodě, ale já nevím, kde je ta minometná věž, co mi to teď ukazovalo. Jo, tady je jedna. Ty zdechni minometná věžo. Ty taky. A tady ty hovada jsou kde nebo co? Jeden je pode mnou někde. No, se skočím důle, co mám dělat velice, že? Tak, další hajzlík mrtvý. To bude masa. Kladivo, lepidlo. A furt to tady není prázdná. Tam se dostanu zase jak hergot. No jasně, oni jsou tady zrovna dva. Ach jo. Ty kam lezeš? Tobě ty svině malá. No, malá, docela přerostlá. A já teď vůbec nevím, jak se mám dostat tam do těch dveří. Ale je to tady teda docela hnuska ta kombi. Takže to asi teda zkusíme nějak, no, nevím kam. Prostě jdeme chodit. Tady má to se dostanu kam. Já potřebuju jít někam sem. No asi jo, ale. A jo, tak zase hepnem důle. Tady jsou dveře, výborně, výborně. Tak to proběhneme tadyma. Vypustíme už, doufám ten zbytek. Protože už to začíná být docela otravná. Tak, ovládání čerpadla, pojďme. Takže tady už je taky prázdno. Tady máme co pěkného, nic. A se ani loutit nedá. No ale vypadá to, že už je to prázdné. Což je docela super. Tak jo, už můžeme s tadyma vypadnout. Tak tohle poberem. Se teda vůbec nevím, k čemu mě jsou ty vajce, ale budíš, beru.
Tak a tady doufám bude nějaký super loot. Ale jo. To se docela dá, to se docela dá. Tady nic. Tady nic. A i náboje. Fúzní článek. Ten bereme. Ale chci tu lampičku. A tak lampička nebude. Jo, toto jsem už pobral. A krásně valíme navrch. No pojď. No nečum, tak jdu bez tebe. Tak jo, paráda. To jsme zvládli. A můžeme zpátky za robůtkama. Sdělit jim, že to mají čisto. Sem se asi nedostanu, že? Nevypadá to. A vypadá. Osobní váha zneškodnit. Co by ne? Náboje. Bordel. Složka, budík, ten bereme určitě. A tak to už je asi všecko. Hlavně, že jsem zneškodnil osobní váhu. Dobrá, vrátíme se zpátky na tu osadu a to tam ještě vyběhnu. Když je to už jedno, a stejně jsme nějací dlouzí dneska. No, vyběhnu to tam. A i tohle střílet nebudem, to by nám dalo zase na prdel. Ty vole, jdu vůbec dobře. Jo, jdu. Oni jsou tamhle pod tím mostem někde. A je to v pořádku. A co ty jsi nějaká nasraná? Zabět jsem to nechtěl, ale tak co se dá dělat, že? Nemá to být vsteklou, no. A bude to tam ten komín? Já doufám, že jo. Jo, měl by být. No ne, komín to nebude, to už je vlastně tady, no. Dobrá. Tak jdeme za bílou. Jsi bílá? Ne, jsi šikulka. Bílá bude vevnitř, že? Pán šikula. Zelenej. Modrej, růžovej, fialovej. Bílá. Hnědý. Ty. Oh, such a gentleman too. I simply must give you something. Here, you can have some of our produce. I'll ask Greeny to give you a discount too, if there's anything else you need. Now I simply must get back to work. Ta-ta! Paráda, máme další osadu. Rolami za to kukuřicu. Ano, co se dá dělat? A ještě zkusím. Asi tady jde stavit a jde, což je super. Nemají defense, takže jim to potom tady trošku upravíme.
Dobrá. Tak děkuju za sledování a budeme pokračovat zase v další epizodě. Tohle už je trošku moc dlouhá s tím blouděním okolo. Takže děkuju za sledování a mějte se krásně. Nazdar.